koupila jsem si tam bungee jumping. A můžu ti říct, že do dneška se z toho lečím na nervy. Já opravdu, takhle jsem se trepala. Ty vole, sanitka mě odvezla. No fakt, já jsem 14 dní, jsem byla dobře, ne? No fakt, bez prdele, já jsem nebyla vůbec uklidnění. Protože tenkrát to bylo jiný. Já jsem myslela, že mám všechny, tuto všecko, že mám na ruby. Ty vole, to je prostě, to je neuvěřitelné. Já měla vždy k sportu platný vztah, ale to už jsou takové riskantní věci, jo. Takže Západ je nejstarší crew, vznikla v roce 2012, pravděpodobně někde v březnu. Vznikla jako první crew v České republice. I na Slovensku. I na Slovensku. Založil jsem ji já, Václav Ulč a náš kamarád Rudla, který bohužel Skutenik opustil, ale od té doby se k nám přidal i Martin a Matěj. A Matěj se na nás vysral a začal se kamarádit s jinou skupinou lidí, se kterou si my teda rozhodně nerozumíme. A tudíž nám teďka už Západu není. Teďka s náma teda hlavně jezdíme my tři, trávíme spolu veškerý náš čas. A plus s náma jezdí naši nejbližší kamarádi, což je hlavně teda Nugi, Benny, Šťovíček a občas i Johnny, když se k nám vrátí z Anglie. Občas, no. Jednou za půl roku. No, tak jako já, protože mám zkušenost, že, i s Totalem a obecně tak jakoby jsem hodně přemýšlel o tom, co to znamená v dnešní době prostě crew. A přišel jsem na to, že Západ mi přijde v tom slova smyslu crew jakoby nejvíc výstižná, protože jsme tam fakt jako tři kamarádi, kteří nejenom, že spolu jezdíme, ale trávíme spolu, jak říkal Bugy, hodně času. A o tom by to asi mělo být, že vlastně to není jenom parta lidí, kteří nějak jezdí a sejdou se, natočí video a pak zase půl roku prostě se nevidí, že jo. To asi myslím, že je předpoklad toho, aby ta crew měla nějaký smysl, nějakou dobu trvání, no. No. Zapadání. Jak jste si... Kurva, jak to... Tak to znova. To by mě bylo věc tak vypít, že se mě to jako rušit. My můžeme mít do prdele. To je fakt jak na kreku, jo. Minulou sezonu jsme točili sérii Zapadání. Minulou a nečumte, vole. Minulou sezónu, ne vole. V předešlých dobách jsme točili sérii Zapadání, což vlastně bylo o našem takovém tom crew lifeu. Byly to spíš takové srandovní scénky, nežli ježdění. Šlo vlastně o to ukázat, jak žijeme tady v Plzni a nešlo o to, jak jezdíme, jako v té době tyhle Zapadání 1. To jsem já jezdil úplný hovna, nic se nezměnilo. Ale my jsme tuhle sérii pak ukončili a točili jsme tam takový single píčoviny. Vlastně byly to videa, které nepřesáhly 2 minuty. Byly fakt krátký a ono to bylo znát na té sledovanosti, že prostě lidi už na to tolik nekoukali a proto jsme vlastně teď chtěli obnovit něco podobného. Už to nebude teda Zapadání. Série se bude jmenovat Mužství a Mužství z důvodu. Ono to má několik důvodů, ale ten hlavní je, že prostě už jsme starší, asi rozumnější a už na to koukáme jinak. A je to už trošku jinde, bych řekl. Můžeš bejt tak krutá. A jděte do píči.
co pak nemá Seru na to, vole, jděte do hole. No vole, no se nasenej. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátův plán. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. To ještě rostla v jaborovém lese a jenom vítr na to dřevo hrál. A já už trnul, jestli někdy snese žár, který ve mně denně narůstá. S tou kytárou teď stojím před tvým domem. Měj soucit aspoň k tomu javoru. Jen kvůli tobě přestal býti stromem, tak už nás oba pozvi nahoru. Jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátův plán. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. S tou kytárou teď stojím před tvým domem. Měj soucit aspoň k tomu javoru. Jen kvůli tobě přestal býti stromem, tak už nás oba pozvi nahoru. Pozvi nahoru. Pozvi nahoru. Pozvi nahoru. Pozvi nahoru. Pozvi nahoru. Vyser se na to. Teď už z toho vypadní ty skurvený prase. Jděte do prdele. Nebo já to nezničím. A teďka jste samý. A když chceš prostě, tak to chceš na to. Už se na to vyserte, vy kreténi. Potřebujeme aspoň nakoupit. Ještě jednou. Jak nastavit? Do píči, to je tak citlivý. A už na to ser. Hej, to je prdel, ale... Vyser. Jo. Přidáš trošku víc pivu potom. Pojďte jít dozadu. Pozorní pokus, už ti to pak dám. Nemáme benzín. Ne. Si koukni před sebe, ty debile.
Ty vole, to byl skvělý výkon!